Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme Základy sociologie 6, kapitolu 21, respektive hlavu 21, Harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti, a minulej jsme pokročili k bodu 21.4.3, Národnostní politika v SSSR, úspěchy a opomenutí. Já vám přeji příjemný poslech a dobrou soustředěnost a dáme se do toho. Přibližně tak, jak to bylo podáno v kapitole 21.4.2, přestože v poněkud jiné terminologii, chápali úkol budování komunismu bolševici, když do svých rukou převzali státní moc. A abychom ukázali, že nemluvíme do větru, uvedeme v této souvislosti Leninův názor. Rusko nedosáhlo takové úrovně rozvoje výrobních sil, za které je možný socialismus. S tímto tvrzením všichni hrdinové druhé internacionály, samozřejmě včetně Suchanova, nadělají cirátů jako zmalovanou torbou. Toto nesporné tvrzení omílají na tisíc různých způsobů a zdá se jim být rozhodujícím z hlediska hodnocení naší revoluce. Jestliže je pro vytvoření socialismu potřebná určitá kulturní úroveň, i když nikdo nedokáže říci, jak konkrétně by ta kulturní úroveň měla vypadat, neboť je ve všech západoevropských státech odlišná, tak proč bychom nemohli začít tím, že si napřed revoluční cestou vybojujeme předpoklady pro tuto určitou úroveň, abychom potom již na základě dělnicko-rolnické moci a sovětského zřízení mohli začít dohánět ostatní národy. Vy tvrdíte, že pro vytvoření socialismu je potřebná civilizovanost. To je skvělé. Proč bychom tedy u nás napřed nemohli vytvořit takové předpoklady civilizovanosti, jako je vyhnání velkostatkářů a vyhnání ruských kapitalistů, abychom se potom mohli začít posouvat směrem k socialismu? V jakých knihách jste se dočetli, že podobné změny obvyklého historického řádu jsou nepřípustné či nemožné? Vzpomínám, jak Napoleon napsal. Teď je to tady francouzsky, ve volném překladu do ruského jazyka to znamená, napřed je nutné vrhnout se do pořádného boje, a pak se už uvidí. Stejně jako jsme se my napřed v říjnu roku 1917 vrhli do pořádného boje a potom teprve uviděli takové detaily rozvoje z hlediska světových dějin, jsou to bezesporu detaily, jako byl Brest-Litevský mír nebo NEP a podobně. A v současnosti už není pochyb o tom, že jsme v tom hlavním zvítězili. A teď poznámky k tomu textu. Výrobní síly. Výrobní síly jsou systémem subjektivních, v závorce člověk, a materiálních prvků, jež realizují v uvozovkách látkovou výměnu mezi člověkem a přírodou v procesu společenské výroby. Výrobní síly jsou odrazem aktivního vztahu lidí k přírodě, zakládajícím se na materiálním a duchovním osvojování si a rozvoji jejich bohatství, v jehož průběhu se obnovují existenční podmínky člověka a probíhá proces formování a rozvoje samotného člověka, který se v rámci měnících se společensko-ekonomických formací zrychluje. Výrobní síly tvoří hlavní stránku způsobu výroby, jsou základem rozvoje společnosti. Každému stupni rozvoje výrobních sil odpovídají určité výrobní vztahy, které jsou společenskou formou jejich posunu.
V procesu svého rozvoje se výrobní síly dostávají do rozporu se stávajícími výrobními vztahy, kdy se ze stimulujících forem rozvoje výrobních sil tyto vztahy mění v jejich okovy. Potom v podmínkách antagonistických formací v závorce zde jsou myšleny třídní rozpory v davoelitářských kulturách. Nastupuje epocha sociální revoluce, dochází k převratu v ekonomické struktuře společnosti, v její právní a politické nadstavbě. Hlavní výrobní silou společnosti jsou samotní její lidé, účastníci společenské výroby, dělnické pracující masy. Takže to bylo ještě, to byl vlastně citát nebo citace z díla V. I. Lenina z Úplných sebraných spisů z 5. vydání. Další poznámka. Nikolaj Nikolajevič Suchanov žil v letech 1882 až 1940, ekonom menševik od roku 1930 opakovaně vystaven represím. V roce 1940 byl zastřelen. Je autorem knihy Zápisky o revoluci. A teď se vrátíme k základnímu textu. Autoři píší, ve výše popsané algoritmice přeměn, to bylo to původní, co jsme četli z projevů nebo z toho, co napsal V. I. Lenin. Ve výše popsané algoritmice přeměn společenského života je významnou skutečností to, že propagované ideály se za prvé nevždy shodují se skutečnými záměry, a za druhé, že sociologicko-ekonomická teorie, pokud existuje, která o sobě prohlašuje, že je zaměřená na uvedení propagovaných ideálů do života, se vůbec nemusí zakládat na algoritmice vedoucí k jejich uvedení do života. V závorce. Právě to se dělo a děje v případě pokusů opírat se při budování socialismu a komunismu o marxismus. Prvky výše popsané algoritmiky řízení, jejímž prostřednictvím jsou uváděny skutečné záměry nebo propagované ideály do života, je možné odhalit jak v procesu formování sovětské moci, tak i v procesu formování buržoázně liberálního politického systému v postsovětském Rusku. Rozdíl spočívá pouze v tom, že za prvé bolševici podmiňovali ideál skutečné svobody jedince ve společnosti likvidací vykořisťování v uvozovkách člověka člověkem. Ty uvozovky nebudu u tohoto spojení už příště číst, většinou je nečtu, ale už jsme to tu dlouho neměli, tak to pro jistotu připomenu. A jsou tam uvedeny proto, že skutečně lidského typu struktury psychiky se prozatím mnoha lidem dosáhnout nepodařilo, tak proto to člověka člověkem je v uvozovkách. Tak ještě jednou, bolševici podmiňovali ideál skutečné svobody jedince ve společnosti likvidací vykořisťování člověka člověkem a buržoázní liberálové vykořisťování člověka člověkem implicitně zahrnují do pojmů v uvozovkách svoboda jedince a lidská práva, neboť popírají samotný fakt existence této sociální neřesti v liberální společnosti. Za druhé, bolševici v míře svého chápání společnosti a podstaty marxismu poctivě pracovali na uvádění tohoto ideálu do života a vytvářeli podmínky pro osobnostní rozvoj nových pokolení, i když se jim v tom z mnoha příčin nepovedlo dosáhnout úspěchu. A buržoázní liberálové pracují na tom, aby vykořisťování většiny liberálně buržoázní nebo jinou menšinou nikdy nebylo vymíceno a s tím cílem vytvářejí podmínky pro osobnostní degradaci nových pokolení, přičemž zatím ve věci obnovování systému vykořisťování člověka člověkem slaví úspěch.
a jejich kult tolerance, to je požadavek kladený na vykořisťované, aby vykořisťování člověka člověkem přijímali jako něco patřičného pod záminkou, že vykořisťovatelé jsou v uvozovkách jiní a mají právo být samými sebou a všichni ostatní by si jich za tuto jejich v uvozovkách osobitost měli vážit. Teď ještě k těm příčinám, proč se bolševikům nepovedlo dosáhnout toho cíle vymítit vykořisťování člověka člověkem. Hlavní příčiny. Marxismus tyto ideály pouze deklaroval, zatímco jeho pánové měli v úmyslu vybudovat systém v uvozovkách ideálního otrokářství, ve kterém jsou otroci přesvědčeni o své svobodě. Bolševici se na úrovni sociálně-ekonomické teorie jejího terminologického aparátu nedokázali distancovat od přívrženců koncepce ideálního otrokářství marxistů, trockistů. Z těchto důvodů bylo řízení v Sovětském svazu od samého počátku vnitřně konfliktní, bolševismus versus marxismus. Jinak řečeno, zůstalo konceptuálně nevyhraněné a to všechno se promítlo do vzdělávacího systému, jak to bylo popsáno v kapitole 19.3.1 díl 5. tohoto kurzu. Ve výsledku byl v roce 1991 tento konflikt řízení rozhodnut ve prospěch třetí síly buržoazních liberálů pomlčka globalistů. A vrátíme se zase zpátky. J.V. Stalin se výslovně o tomto rozdílu v chápání skutečné svobody jedince a v uvozovkách svobody jedince v jejím liberálně buržoázním, marxisticko-trockistickém a dalších fašistických zvrácených pojetích vyjádřil zcela jasně. Je mi zatěžko představit si, jakou asi může mít v uvozovkách osobní svobodu nezaměstnaný, který chodí hladový a nenachází využití pro svou práci. Skutečná svoboda panuje pouze tam, kde je zlikvidováno vykořisťování, kde jedni lidé neutiskují jiné, kde není nezaměstnanost a chudoba, kde se člověk netřese strachy, zda zítra nepřijde o práci, bydlení a jídlo. Pouze v takové společnosti je možná skutečná a ne papírová, individuální i jakákoliv jiná svoboda. No a jaké mohou být výhrady k tomuto Stalinovu názoru v podmínkách totalitární tyranie nadnárodní lichvářské korporace panující nad postsovětským Ruskem, která proměnila všechny obyvatele státu ve své rukojmí, nevolníky a otroky a v uvozovkách elitu, včetně poslanecko-úřednického sboru, v prodejné lokajíčky a své v uvozovkách ideové přisluhovače? A přestože byl v SSSR ideál vymícení vykořisťování člověka člověkem vyjádřen prostřednictvím ideologie materialistického ateismu v uvozovkách marxismu, je tento ideál také vyjádřením podstaty zjevení jediného zákona předaného lidem v různých epochách přes Mojžíše, Krista a Mohameda, kterému se však historicky reálný judaismus, křesťanství i islám zpronevěřili. A v tom tkví odpověď na otázku, proč je z hlediska života opodstatněné Stalinovo vyjádření. Bůh pomáhá bolševikům. Navíc je nutno vysvětlit ještě některé další okolnosti, aby ti, kteří nemají osobní vzpomínky na sovětskou minulost,
dokázali této minulosti i v uvozovkách vědeckému komunismu v jeho marxisticko-leninské verzi lépe porozumět. Zatímco na západě byla slova socialismus a komunismus vnímána jako synonyma, tak v SSSR označovala dvě postupné fáze výstavby plnohodnotné lidské společnosti, ve které není místo pro vykořisťování člověka člověkem a proto jsou v ní všichni svobodní. První fáze se nazývala socialismus a předpokládala realizaci principu od každého podle jeho schopností, každému podle jeho práce. Druhá fáze se nazývala komunismus a předpokládala realizaci principu od každého podle jeho schopností, každému podle jeho potřeb, díky rozvoji výroby a vybudování příslušné kultury zajišťující všestranný a úplný osobnostní rozvoj členů komunistické společnosti. První fáze, která občany morálně zavazovala pracovat podle jejich schopností, předpokládala, že spotřeba statků obyvatelstvem bude omezena platební schopností členů společnosti a jejich rodin, v závorce odměna podle práce, což znamenalo zachování tovární výroby a peněžního oběhu. Přičemž všechny možnosti, jak mohli občané získat příjem, se dělily na pracovní, příjem z pracovní činnosti, mzdy, důchody, stipendia a nepracovní, v závorce, podvody, zlodějny, krádeže, loupení, zpronevěry, vykořisťování cizí práce v přímé nebo zprostředkované podobě a podobně. Navíc měli pracující, děti, staří lidé a invalidé nezávisle na své účasti na společenském sjednocení práce právo využívat společenské fondy spotřeby, jak bylo například vysvětleno dříve v kapitole 22 v díle 5. tohoto kurzu. Poznámka. Společenské fondy spotřeby byly statky poskytované občanům SSSR bezplatně nebo na základě jejich částečné úhrady podle jejich potřeb, ale v mezích možností ekonomiky. Mělo se za to, že v průběhu rozvoje socialismu musí ceny klesat a podíl spotřeby ze společenských fondů narůstat a že po přechodu ke komunismu se musí společenské fondy spotřeby stát jediným zdrojem uspokojování potřeb lidí a zcela tak vytěsnit ze života společnosti obchodování. A zase jdeme zpátky. Získávání nepracovních příjmů bylo odsuzováno jak společenskou morálkou, tak i státní ideologií a v mnohých případech v SSSR tvořilo skutkovou podstatu trestného činu se všemi následky z této právní kvalifikace vyplývajícími. Ještě jednou, získávání nepracovních příjmů bylo odsuzováno jak společenskou morálkou, tak i státní ideologií a v mnohých případech v Sovětském svazu tvořilo skutkovou podstatu trestného činu se všemi následky z této právní kvalifikace vyplývajícími. Poznámka. A právě tato okolnost posloužila jako podklad k tomu, aby bylo disidentům, pomlčka antisovětčíkům a v uvozovkách ochráncům práv liberálně buržoazního ražení v SSSR inkriminováno, že v jejich případě jde pouze o konflikt majetkového charakteru s oddělením proboj s rozkrádáním majetku v socialistickém vlastnictví. To byl útvar ministerstva vnitra a ne o ideový konflikt s KGB, která měla oficiálně uloženo bránit socialismus. Pomlčka ústavní zřízení SSSR
a sovětskou státnost. To znamená, že konflikt nebyl veden v té rovině, že totalitární stát má nutit disidenty a další občany k tomu, aby jednali proti svému svědomí, ale v té rovině, že si disidenti, pomlčka antisovětčíci, v uvozovkách ochránci práv, jejich přívrženci a loutkovodiči nárokují právo na nepracovní příjmy a vykořisťování zbytku společnosti. Právo buržoázní oligarchie na vykořisťování zbytku společnosti je tou hlavní zamlčovanou skutečností liberální ideologie. Ještě jednou, poslední větu. Právo buržoázní oligarchie na vykořisťování zbytku společnosti je tou hlavní zamlčovanou skutečností liberální ideologie. A půjdeme zase zpátky. Jedna z definic kapitálu v marxismu zní, že kapitál je v uvozovkách hodnota, která se sama zhodnocuje, a peníze jsou prvotní formou, ve které každý kapitál vstupuje na dějinnou arénu, v závorce v tom smyslu, že získání kapitálu v jeho materiální nebo informačně algoritmické formě vyžaduje peníze na jeho zakoupení v hotové podobě nebo na investice do výroby příslušných objektů. A transformace dokonce i zákonně získaných peněžních částek do kapitálu na základě principu soukromého vlastnictví a získávání z takového kapitálu příjmů bylo v Sovětském svazu posuzováno jako trestný čin a příjmy z využívání kapitálu pro v uvozovkách hodnoty, které sami sebe zhodnocují, byly kvalifikovány jako nepracovní. V důsledku toho bylo po celou sovětskou epochu s výjimkou krátkodobé existence NEP, nové ekonomické politiky, soukromé vlastnictví kapitálu v jakékoliv jeho formě z právního hlediska zakázané. Poznámka. V tomto zákazu však existovala v uvozovkách dírečka, fungující po dobu několika desetiletí ještě z předválečných dob. Šlo o výplatu úroků z vkladů, které si občané ukládali do spořitelen. Navíc existoval prostředek legalizace soukromého kapitálu v podobě vkladních knížek na doručitele. Vydání takové vkladní knížky se dalo zařídit tak, že jste o to požádali nějakého ožralu v hospodě, neboť k otevření takového účtu byl potřebný občanský průkaz a potom už jste mohli všechny operace při vkládání i vybírání peněz provádět anonymně na základě předložení vkladní knížky bez nutnosti identifikovat se občanským průkazem nebo nějakým jiným dokladem totožnosti. Na začátku 80. let 20. století nemělo řádově 40% rodin v SSSR vůbec žádné vkladní knížky, ale díky tomu, že se jednalo o prostředek legalizace soukromého kapitálu, bylo řádově 90% vkladů soustředěno na 3% z celkového počtu vkladních knížek, z nichž většina tvořila samozřejmě vkladní knížky na doručitele. Když KGB nebo úřady ministerstva vnitra odhalili nějakého podloudného sovětského milionáře, tak u něj kromě zlata a dalších materiálních drahocenností obvykle našli celou knihovničku vkladních knížek na doručitele, přičemž celkový součet vkladů na nich občas překračoval několik milionů rublů. A to přitom, že většina obyvatelstva v první polovině 60. let 20. století dostávala výplatu pohybující se v mezích 100 rublů a v 70. letech v mezích 140 rublů. Vlastníci těchto peněz byli přesně tou sociální skupinou, která si nejvíce ze všech přála obnovení kapitalismu v SSSR, až potom se k ním připojili v uvozovkách družstevníci první vlny. A jdeme zase zpátky. Z toho plyne, že i základní ekonomický zákon socialismu se v podání bolševiků od základního ekonomického zákonu kapitalismu liší.
J.V. Stalin je definoval následovně. Základní ekonomický zákon kapitalismu. Zajišťování maximálního kapitalistického zisku prostřednictvím vykořisťování, ruinování a ožebračování většiny obyvatelstva daného státu cestou jeho porobení, systematického okrádání národů jiných států, obzvláště zaostalých států a nakonec také prostřednictvím válek a militarizace národního hospodářství, sloužícími k zajišťování těch největších zisků. Základní ekonomický zákon socialismu. Zajišťování maximálního uspokojování neustále rostoucích materiálních a kulturních potřeb celé společnosti cestou nepřetržitého růstu a zdokonalování socialistické výroby na základě vyšší techniky. Takže místo zajišťování maximálních zisků, zajišťování maximálního uspokojování materiálních a kulturních potřeb společnosti. Místo rozvoje výroby s přestávkami od vzestupu ke krizi a od krize k vzestupu, nepřetržitý růst výroby. Místo pravidelných přestávek v rozvoji techniky doprovázených rozkladem výrobních sil společnosti, nepřetržité zdokonalování výroby na základě vyšší techniky. Říkají, že základním ekonomickým zákonem socialismu je zákon systematického proporcionálního rozvoje národního hospodářství. To není správné. Systematický rozvoj národního hospodářství a tím pádem plánování národního hospodářství, které je více či méně pravdivým odrazem tohoto zákona, nám sami o sobě nic nemohou dát, není-li známo, ve jménu jakého úkolu je plánovaný rozvoj národního hospodářství realizován, nebo je-li tento úkol nejasný. Zákon systematického rozvoje národního hospodářství může mít potřebný efekt pouze v tom případě, kdy existuje úkol, v jehož jménu je prováděn plánovitý rozvoj národního hospodářství. Sám zákon systematického rozvoje národního hospodářství tento úkol nemůže vytyčit a tím spíše ho nemůže vytyčit plánování národního hospodářství. Tento úkol je obsažen v základním ekonomickém zákonu socialismu v podobě jeho požadavků vyložených výše. Proto se také účinky zákona systematického rozvoje národního hospodářství mohou plně rozvinout pouze v tom případě, kdy se opírá o základní ekonomický zákon socialismu. Poznámka. Všechno, co řekl J.V. Stalin, v tomto odstavci platí. Neurčitost cílů vylučuje možnost řízení. Všechno je to v úplné shodě s DVTR, přestože je to vyjádřeno v terminologii marxismu a konkrétně je to v souladu s úkolem řízení národního hospodářství podle plné funkce. Avšak problém spočíval v tom, že přestože v učebnicích politické ekonomie socialismu v SSSR po dobu desetiletí slova zákon systematického a proporcionálního rozvoje existovala, tak tam už nebylo uvedeno nic dalšího, co by tato slova v chápání světa čtenářů těchto učebnic spojovalo s meziodvětvovými bilancemi a s alespoň nějakou metodologií plánování a praxí státního řízení hospodařením státu. Tato osobitost sovětského vzdělání v oblasti politické ekonomie byla jedním z faktorů zajišťujících, že politika partajně sovětského režimu nebyla pod kontrolou společnosti a také měla svůj vliv na nekompetentnost absolutní většiny představitelů samotného režimu v oblasti řízení národního hospodaření, financí a zahraničně ekonomické činnosti. A ještě se vrátíme zpátky, ještě kousek z toho, co řekl Stalin na toto téma.
Co se týče plánování národního hospodářství, tak to může dosáhnout pozitivních výsledků pouze v případě, že jsou dodrženy dvě podmínky. Za A, jestliže správně odráží požadavky zákona systematického rozvoje národního hospodářství, a za B, jestliže zohledňuje všechny požadavky základního ekonomického zákona socialismu. Autoři: a když mluvíme o systematičnosti a proporcionálnosti rozvoje národního hospodářství, tak se tím rozumí řízení meziodvětvových a meziregionálních bilancí v chronologické návaznosti na plánovací období v souladu s hlavním ekonomickým zákonem socialismu. Přičemž v praktické hospodářské činnosti musí být finanční stabilita podniků v odvětvích a regionech zajišťována prostřednictvím příslušné nadstavby v podobě algoritmiky na přerozdělování daní, dotací a podpor. To znamená, že hlavním zdrojem ekonomických problémů při budování socialismu a komunismu je odchýlení se systému plánování od základního ekonomického zákona socialismu a jeho vlastní chyby v metodologii plánování. Druhá fáze předpokládala bezplatné poskytování všech statků všem členům komunistické společnosti bez jakýchkoliv omezení, které by na ně společnost zvnějšku v přímé nebo zprostředkované podobě uvalovala, to znamená poskytování statků podle potřeb, které měly být omezeny pouze mravností samotného člověka. Poznámka: tvrzení, že všechny potřeby lidí budou zaručeně uspokojovány v plném rozsahu, vyvolávalo u mnohých údiv a výhrady ve stylu, ale to si všichni budou přát mít paláce a jachty, luxusní limuzíny a i kdyby se to povedlo všechno vyrobit, tak kam by se to všechno na zemi vešlo? Kromě toho k udržování paláců a jachet je zapotřebí mít stálý obslužný personál, v podstatě domácí služebnictvo. Námitky v tom smyslu, že mravnost a etika komunistické společnosti nebudou vyžadovat paláce a jachty, domácí služebnictvo a tak podobně, jak je to vlastní způsobu života v uvozovkách elit v kapitalistických, feudálních a otrokářských zřízeních, byly odmítány s odůvodněním, že lidi přece nepředěláte nebo to bude trvat velmi dlouho a zatím tedy nezbývá nic jiného, než se snažit probojovat se mezi elitu, jestliže si chcete dobře žít, a takovéto komunistické propagandě, že mohou věřit jen naivní hlupáci. Tak vrátíme se zase zpátky ještě jednou. Druhá fáze předpokládala bezplatné poskytování všech statků všem členům komunistické společnosti bez jakýchkoliv omezení, které by na ně společnost zvnějšku v přímé nebo zprostředkované podobě uvalovala. To znamená poskytování statků podle potřeb, které měly být omezeny pouze mravností samotného člověka. Těmi prostředky pro uspokojování individuálních a kolektivních potřeb lidí měly být příroda a národní hospodářství v celonárodním vlastnictví. Práce se měla stát svobodnou a proměnit se v tu nejdůležitější životní potřebu, neboť tvůrčí potenciál jedince se nerealizuje v nic nedělání a prázdných řečech, ale právě jen v práci a jen díky jejím výsledkům se pracujícímu dostane společenského uznání. V ekonomice komunismu měli všichni pracovat podle svých schopností a evidence pracnosti, v závorce vynaložené práce, měla být ve všech odvětvích prováděna v naturální podobě, v člověkohodinách. Stejně jako evidence vyráběné a spotřebovávané produkce, to znamená podle nomenklatury a norem, takže peněžní oběh se měl stát kvůli své přebytečnosti minulostí.
poznámka, přičemž nad otázkou metrologické nezpůsobilosti této teorie vykazování hodnoty práce, na které byla založena politická ekonomie marxismu, se marxisté nepozastavovali, a to ani po zveřejnění ekonomických problémů socialismu SSSR, kde J.V. Stalin přímo na tento problém poukazoval. To jest, zatímco pracnost, tedy práce vynaložená na vykopání příkopu kopáči, může být vyhodnocena v člověkohodinách, tak jak v člověkohodinách vyhodnotíte pracnost prokázání nějaké matematické poučky nebo vytvoření nějaké teorie v jakémkoliv vědeckém oboru? Vždyť jeden člověk na to, aby dokázal poučku, například Pythagorovu větu, potřebuje několik minut a někdo jiný ji nedokáže bez nápovědí od jiných dokázat ani za dlouhá desetiletí svého života. A jak takovou míru pracnosti chcete určovat například v umění? To je přece odvětví ekonomiky, které formuje estetiku našeho životního prostředí a podílí se na výchově lidí. Ani nemluvě o tom, že kvalitu uměleckých děl dost dobře nemůžete standardizovat a nacpat do nomenklatury, neboť dvě auta jedné značky jsou jedním výrobkem inženýrského umění, ale dvěma plnohodnotnými automobily užitkovými výrobky. Mona Lisa je unikátní, ale její reprodukce a kopie již nemají plnou kvalitu originálu. Několik filmových kopií je pořád jeden a ten samý film. Nebude to několik nových filmů. Černý čtverec je pro jedny významným jinotajně filozofickým dílem malířského umění a pro jiné jen jedním z mnoha artefaktů, který by se měl nacházet v Muzeu dějin psychiatrie a ne v umělecké galerii. A stejně tak, jako byla ponechána stranou problematika zajištění metrologické průkaznosti řízení, nezamýšleli se ani nad tím, jak bude v podmínkách komunismu zachován kreditně finanční systém jako nástroj makroekonomického řízení a statistické evidence preferencí spotřebitelů, jež jsou podmíněny jejich subjektivismem, který dost dobře není možné standardizovat na základě nějaké nomenklatury. Tato problematika je vysvětlená v již dříve zmiňované monografii M.V. Veličko, V.A. Jefimov, V.M. Zaznobin, Ekonomika inovačního rozvoje, řídící základy ekonomické teorie. A jdeme zase zpátky k základnímu textu. Uvedení ekonomiky SSSR v posledních letech Stalinova života do režimu systematického snižování cen v míře růstu výroby a uspokojování potřeb lidí se stalo jedním z nástrojů vykořisťování člověka člověkem, neboť to blokovalo takový faktor okrádání většiny parazitickou menšinou, jakým je inflace, ztráta kupní síly peněz, která umožňuje obohacovat se menšině, jejíž příjmy rostou rychleji než inflace. Takové byly představy o vymýcení vykořisťování v uvozovkách člověka člověkem v Sovětském svazu. Hlavní problém při budování socialismu a přechodu ke komunismu spočíval v tom, že marxisticko-leninská teorie nezajišťovala vyřešení tohoto globálně politického úkolu kvůli své metrologické, řídící a psychologické nezpůsobilosti podmíněné ateismem a že marxismus od počátku byl pod kontrolou pohlavárů biblického projektu zotročení lidstva. Druhý problém spočíval v tom, že mnohým bylo směřování rozvoje společnosti vyhlášené sovětskou mocí
proti mysli, a to včetně těch, kteří se probojovali do nejvyšších pater stranické, státní a hospodářské moci SSSR. Oni si přáli stát se buržousty nebo statkáři, na které se dřou jejich nevolníci. Třetí problém spočíval v tom, že velkému podílu obyvatelstva bylo zcela jedno, kdo je u moci, jen když budou police v obchodech plné všeho, po čem jen jejich dušička zatouží, a proto považovali za lepší tu moc, která přímo teď hned naplní obchody zbožím. A co bude potom? To je teď přece jedno, budeme ty problémy řešit, jak budou postupně přicházet. To znamená, že jejich vztah ke státu, ve kterém žili, byl bezmyšlenkovitě dobytčí a ne ušlechtile uvědoměle lidský, neboť byli nositeli dobytčího typu struktury psychiky. A teď poznámky nejprve k tomu, že lidé chtěli přímo a teď mít plné regály zboží. A pro velký podíl obyvatelstva tehdy i dnes jsou lepší ti kandidáti do mocenských pozic, kteří toho přímo a teď dokáží naslibovat více než jejich konkurenti a oponenti. Skupina obyvatelstva náležející do této subkultury v letech velké vlastenecké války sloužila ve Wehrmachtu jako zásobovači, rekrutovali se z ní policisté a vlasovci. A dnes se stejnou ochotou přikyvuje tvrzením, že kdyby Třetí říše porazila Stalina, tak by dnes u nás lidé jedli salámy německé kvality, pili to skvělé bavorské pivo a jezdili všichni výhradně v Mercedesech nebo BMW. A o tom, že existoval jakýsi plán Východ, Ost, podle kterého měla být provedena genocida obyvatelstva Sovětského svazu a zbytek využit na práce při získávání přírodních zdrojů, nemají ani tušení. V 19. století jejich předchůdci litovali, že Napoleon nedokázal vyhrát nad ruským impériem, jak to Fjodor Michajlovič Dostojevský vyobrazil v postavě Smerďakova ve svém románu Bratři Karamazovi. Já celé to Rusko nenávidím. Ve 12. roce, když bylo veliké tažení na Rusko císaře Napoleona I., otce nynějšího císaře, tak by bylo bývalo lépe, kdyby nás byli porazili Francouzi. Moudrý národ by byl porazil hloupý a byl by nás připojil k sobě. A to by byl potom jiný pořádek. A že pro ustanovení v uvozovkách nových pořádků bývají ti, kteří se ukázali být hloupějšími, likvidováni kvůli své přebytečnosti, aniž by se jich kdo ptal na názor, se tito smerďakovci všech dob dovtípit nedokážou. A druhá poznámka, to je k těm problémům, že se budou řešit postupně, jak budou přicházet. Jenže řešit tyto postupně přicházející problémy nebývají tito lidé, kteří se člověku pouze podobají, připraveni, neboť k jejich úspěšnému vyřešení je nutné v dostatečném předstihu umět tyto nazrávající problémy odhalit a vytvořit předpoklady a prostředky k jejich vyřešení. A teď se vrátíme zase zpátky. Jenže právě ta orientace sovětské moci na vymýcení veškerého vykořisťování člověka člověkem a určité úspěchy, kterých v tom dosáhla, zajistily sovětské společnosti obzvláště v poválečných letech, jak všeobecně relativně nízkou úroveň vnitřního sociálního napětí, tak i prakticky absolutní absenci vzájemného nepřátelství mezi představiteli různých národností. Ve výsledku se v SSSR skutečně formovala nová historická pospolitost lidí, sovětský národ, která vůbec nebyla vymyšlená, jak to
Na státní radě 27.12.2010 tvrdil Vladimír Vladimírovič Putin. Jenže do roku 1985 se nestihla sformovat. Jinak bychom žili v prosperujícím SSSR, který by byl lídrem civilizačního rozvoje lidstva, takže by cizí státy stály ve frontě, aby mohly vstoupit do SSSR a probíhaly by v nich programy zaměřené na bezkonfliktní integraci do sestavy SSSR. Teď se zase podíváme na poznámky. Nejprve k tomu společenskému napětí nebo napětí ve společnosti, které téměř neexistovalo, autoři píší. I když jedna výjimka by tu byla, obzvláště v poststalinské době vzrůstalo napětí ve vztazích mezi komunisticky orientovanou veřejností a partajně státní v uvozovkách nomenklaturou, která po Stalinově vraždě nabrala kurz na obnovu kapitalismu. Aby se tento proces nějak ventiloval, neutralizoval a sociokulturní dynamika získala žádoucí směřování, začalo být tak od druhé poloviny 50. let 20. století za podpory KGB a tajných služeb USA zviditelňováno disidentské hnutí rádoby inteligence liberálně buržoázního ražení. Zatímco prokomunistická opozice vůči byrokratické nomenklatuře byla v různých vrstvách společnosti KGB v zárodku potlačována tak rychle a tvrdě, že neměla čas sformovat se v alespoň trochu organizovaný ideově etický proud v KSSS. No a teď druhá poznámka se týká toho, co řekl Vladimír Vladimírovič Putin. Na tom zasedání státní rady věnovanému problematice vzájemných národnostních vztahů V.V. Putin, tehdy ve funkci premiéra, vyjádřil následující názor na situaci panující ve státě. Měli bychom se samozřejmě stydět za to, co se tu teď děje, jen se podívejte, všichni tady jsme zažili tu netak dávnou minulost, vždyť v Sovětském svazu nebyly takové problémy ve vzájemných národnostních vztazích. Sovětské moci se povedlo vytvořit podmínky mírového soužití jednotlivých etnik a náboženství. Žádné takové problémy u nás nebyly, ať už jste žili kdekoliv. Nedávno jsem mluvil s jedním ze svých kolegů, který dnes žije v jedné z nezávislých republik, jejímž je občanem. Studovali jsme spolu na univerzitě. Vzpomínal na to, jak se jednou ocitl v ruské vesnici, kde onemocněl a jak se tam o něj starali jako o vlastního. Proč tu nebylo nic z toho, co dnes pozorujeme v našem státě? Proč? Existuje proto několik důvodů. Ten první spočívá v tom, že sovětské moci se povedlo vytvořit určitou substanci, která se ukázala být nadřazená vztahům mezi etniky a náboženstvími. Bohužel měla ideologický charakter. Byla nositelkou ideologie. Jednalo se o socialistickou ideu. Dokonce si vymysleli nějakou novou pospolitost lidí, sovětský národ. A to tu dnes nemáme. My říkáme Rusové, ruský národ. Ale zatím to není ono. Zatím jsme nedokázali najít ekvivalent toho, co bylo vynalezeno v Sovětském svazu. A já si myslím, že nemusíme chodit daleko, abychom to našli. Existuje jen jedna věc, která může nahradit to, co se tak dobře osvědčilo dříve, a tou je všeruské vlastenectví. My to prostě jen nevyužíváme, nerozvíjíme tuto myšlenku a někdy se jí dokonce ostýcháme. A tady není místo pro žádný ostych, na tom si přece musíme zakládat. Je nutné, aby byl každý člověk hrdý na svůj stát a chápal, že na úspěchu celého státu závisí i úspěch každého jednotlivce a naopak. A my musíme všichni pracovat na tom, aby si tohle lidé uvědomili. Autoři,
Tento úryvek je nutné okomentovat. O tom, že slovo vlastenectví představitelé elit, obyčejní lidé z davu a lidé, kteří se sformovali ve skutečné lidi, naplňují různým smyslem, jsme mluvili již dříve. Kvůli tomu je idea abstraktního všeruského vlastenectví v postsovětském Rusku v podstatě nefunkční. V SSSR byla státní idea pro jedny abstraktní, pomlčka v uvozovkách socialistická, něco podobného nabízenému všeruskému vlastenectví, a pro jiné se jednalo o velice konkrétní ideu spravedlnosti, to znamená nevratného vymýcení, vykořisťování člověka člověkem ve všech jeho podobách. A právě tato druhá skupina budovala SSSR, jenže ji zradili Gorbačovci za aktivní spoluúčasti a nečinného přihlížení KGB SSSR. Takže tolik k tomu, co řekl Vladimír Putin 27. prosince 2010, a jdeme zase zpátky. Navíc je nutné si uvědomovat, že Svaz sovětských socialistických republik se v tom období, kdy stranu a stát řídil Vladimír Iljič Lenin a po něm Josif Vysarionovič Stalin, od postsovětského Ruska a všech dalších států, jak minulých, tak i těch současných, odlišoval tím, že vědecko-metodologickým základem jeho vnitřní a vnější politiky byla sociologicko-ekonomická teorie marxismu-leninismu. Přítomnost teorie, dokonce i při všech vadách v uvozovkách marxismu, v případě, že je dostatečně široce rozšířena prostřednictvím systému politického vzdělávání, zajišťuje dostatečně jednoznačné chápání cílů státní politiky, cest a prostředků jejího dosahování jak v samotné společnosti, tak i na všech úrovních a ve všech větvích v uvozovkách vertikály moci. V souladu s tímto systémovým principem státnosti SSSR bylo přibližně prvních 30 let existence napřed sovětského Ruska a následně SSSR, to jest postrevoluční a stalinské epoše, porovnávání reálného života společnosti s teorií normou politického života státu, čili porovnávání reálného života společnosti s teorií, bylo normou politického života státu. A tím se v poststalinské době v SSSR ani v postsovětském Rusku nezabývá nikdo. Jednotliví politici, politické strany, vědecko-výzkumné ústavy, Ruské akademie věd, politologicko-sociologické fakulty, katedry vysokých škol ani novinářská obec. Příčiny tohoto stavu jsou jednoduché. Může za to mravní orientace na sobeckou zištnost místo na rozvoj společnosti a omezenost, která vede k nepochopení role teorie jako jednoho z faktorů zajišťujících jak efektivitu státního řízení, tak i konsolidaci sjednocení společnosti. A skutečnost, že se politická elita státu v poststalinských a postsovětských dobách vzdala své moci nad touto etapou plné funkce řízení, je jen dalším z jejich nešvarů. A vzhledem k tomu, že v marxismu v jeho podobě z roku 1917 nebyly obsaženy odpovědi na všechny otázky, které v průběhu socialistické výstavby vyvstávaly, bylo porovnávání skutečnosti s teorií stimulem k tomu, aby se teorie stále a dále rozvíjela v souladu s potřebami řešit konkrétní úkoly společenského rozvoje. Zároveň probíhal boj o výklad nejednoznačně chápané terminologie marxismu a toho, co v něm nebylo vyjádřeno přímo, co zůstalo nevyřčeno, buď v duchu bolševismu nebo v duchu prvopočátečního marxistického internacismu. V tom spočíval ten hlavní problém socialistické výstavby v Sovětském svazu, který byl neřešitelný bez odhalení nešvarů marxismu a jeho záměny v politice za jinou bolševickou teorii, která by byla z hlediska řízení způsobilá.
Navzdory tomu, jak bylo v poststalinských dobách idealizováno a romantizováno bílé hnutí, opomíjejíce přitom jeho zločinecky nesmyslné jednání, bezcitnost a nelítostnost, tak výsledky občanské války prokázaly, že ideál budování společnosti bez vykořisťování člověka člověkem byl hlavní většinou obyvatelstva bývalého ruského impéria přijat a byl také vyhlášen ústředním výborem RKPB/VKPB a sovětskou mocí za cíl státní politiky, což zajistilo podporu politiky dostatečně širokými vrstvami obyvatelstva. Kromě toho, a to je to hlavní pro porozumění této epoše, byla politika strany a státu ve stalinských dobách skutečně zaměřena na uvádění tohoto ideálu do života a na řešení příslušných úkolů rozvoje kultury cestou osobnostního rozvoje lidí a osvobození jejich tvůrčího potenciálu, nakolik to marxismus umožňoval. A to se potom prakticky projevovalo v tom, že kvalita života absolutní většiny obyvatelstva rok od roku rostla. Skutečnost, že tento ideál byl podpořen praktickou činností absolutní většiny obyvatelstva státu, se po několik desetiletí projevovala v úspěších SSSR v jeho všeobecně kulturním a ekonomickém rozvoji. A tento ideál likvidace systému vykořisťování člověka člověkem se dostatečnou přiměřeností odrážel i v dokumentech bolševické strany a v dokumentech státu, včetně těch, které se týkaly politiky v oblasti vzájemných národnostních vztahů. Podívejme se tedy na tyto dokumenty. Na 16. sjezdu VKPB, který se konal ve dnech 26. až 16. července 1930 v Moskvě, byla mezi jiným probírána i problematika vzájemných národnostních vztahů v SSSR s cílem vypracovat v průběhu probíhajícího budování socialismu národnostní politiku. Tak vážení a milí přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme a budeme pokračovat zase příště. Já vám děkuji za pozornost a přeji pěkný večer.